Botanická zahrada v Troji si už po 23. připravila výstavu, kde mohou návštěvníci zapojit všechny své smysly. Letošním tématem je symbióza. Je vztahy mezi organismy v přírodě, nejen mezi rostlinami, ale také mezi zvířaty a rostlinami, ale také mezi člověkem a rostlinami nebo přírodou. Takže téma je určitě originální, tomu jsme se ještě nikdy nevěnovali. Výstava je zajímavá v tom, že návštěvník dostane pásku na oči a sluchátka do uší. Zároveň je prostor výstavy uspůsoben tak, aby vyhovoval i nevidomým lidem. Naši návštěvníci mohou využít zvukového průvodce, vzít si sluchátka, MP3 přehrávač a vlastně si vyslechnout komentář se zajímavostmi o těch exponátech, doprovodnými originálními zvuky a také pokyny k orientaci. Hezké je to, že mnoho z těch exponátů tady je živých, že to nejsou jenom opravdu uvozovkách jenom umělohmotné nebo preparované modely, ale jsou to věci přírodní, které buď to žily, nebo ještě se budou dál zpracovávat. Zkoušeli jsme všechny smysly, protože tady byl fík nejenom k ohmatání, ale také k ochutnání. Je skvělé, že máte sluchátka na uších, takže vás vlastně provází zvukově i ty další věci a vede vás tou výstavou to, co máte před sebou. Symbióza v přírodě může být několik podob. Projevuje se buď formou parazitování nebo spolupráce. Mezi takové například patří tropická rostlina Rafflesia, která se přiživuje na liánách a její květy jsou největší na světě. Ale v moment, kdy vykvete, tak se objeví na povrchu obrovský květ, který má v průměru skoro metr a voní, respektive je cítit, on spíš smrdí, protože láká opylovače, kterými jsou mouchy. Návštěvníci se například seznámí s masožravou rostlinou, která poskytuje útočiště netopírům. Někdy ta láčka vlastně poskytuje místo ke spánku netopírovi a ten netopír tak, jak obývá láčku, tak vlastně kálí do té pasti a ta rostlina využívá živiny z toho trusu. Takže ona druhotně vlastně ztratila tu schopnost být masožravá. Tuto výstavu mohou navštívit zájemci do 28. října mezi 9. a 5. hodinou odpolední. David Vilček, Televize Praha.